Ahoj, já jsem Martin, fotograf z Prahy. Přišel jsem na Honzův workshop, abych se posunul někam dál. Je dobrý nezabřednout v jedné tvorbě, rozšířit si portfolio. Málo na kterém workshopu máte možnost mít v jednom dni 4 modelky. Jsou skvělý, jsou hodný, není potřeba se jich bát. Podle mě hodně fotografů z začátku v tvorbě zabředne to, že je ostýchavá, což tady fakt nehrozí, protože ty holky vám pomůžou, Honza vám pomůže nebo jeho asistenti. Je to můj 7. workshop u Honzy. Vracím se, protože vždycky si přinesu skvělé fotky, zážitky. Je tady skvělá atmosféra, která člověka nabije energií k další tvorbě, ať už vlastní, anebo znova na Honzových workshopech. Honza vám rád poradí nejen při samotném focení, ale taky při zpracování fotografií, což je dost podstatný krok v té tvorbě, protože hodně fotografů má třeba dobrý fotky, ale už ta postprodukce není tak kvalitní a s tím vám je Honza ochotnej a schopnej pomoct poradit. Jeden z dalších důvodů, proč se k Honzovi vracím na workshopy, je rozmanitost lokalit. Navštívil jsem s ním vinice, hotel, blbý, co? Hotel. Navštívil jsem s ním hotel. Právě. Ne, nežím vlastně neprosím, že žádný dostat. Bude jste na pokoji. Říkáš to dobře, jo? Jo. Je na mě hodnej vlastně, je to úplně v pohodě.